Oj. Takže točíme Cinnamon Challenge. A jelikož jsme socky a ona by to se mnou jinak nenatočila, tak točíme s malými lžičkama. Tohle bude muset začít, protože nemáme ty skořice tolik. Neber si toho tolik, socka, to chci ještě mít na snídaní. Nežer to. Skořice. To je ale hnusný. Ještě trošku na křivolí. Já myslím, že to patří na banán a nejenom tak do huby. Já mě taky donesla vodu. To si ty teď, no. Nejsem špína. Takže... Ani jedna se do toho nechce. Počkej, 3, 2, 1. To musím naraz, nebo to můžu... Naraz, 3, 2, 1, teď. Co když se zblíju? 3, 2, 1, teď. To jak červí. To je ale hnus. Fuj. Trochu, jako kdybych jedla Hovno. jako hlínu. Jako kdybych jedla hlínu. Oh my gosh, I'm so fabulous. Hlínu a rozemleté Hovna. rozemleté houby i ty housenky. Housenky z lískových oříšků. Necamrej tou vodou, víš, kolik to stojí? Prostě hnus. Myslím, že jsem změnila názor na skořici a už ji nikdy nebudu jíst. Mám ráda skořicové švíkačky. Skořici na banánu. Skořici se skořici bez Skoři- skořice. Ne, skořici třeba, já nevím, na kaši nebo něco. Ale ne, už nikdy. Not like that. Myslím, že brzy. Fuj, kdo vzal ty kluky, co si kočka? To bylo na zemi. Je mi blivno. Ležela na zemi. To je hnus. Jak se cítíte? Blbě, a teď jako co? Už jsme to spolkli, tak co teď jako? Ještě. Už žádná další Ne. nebude. Ta skořice už odchází. To bylo vše. Takže ahoj. Jdu to hodit zpátky. Ať má více na snídaní. Tak to vypni, hňupe. Takže Ahoj. Na ahoj. tu sklenici. Vidím, ahoj.